Lipová, vesnice roku 2019. Malebné místo ve Šluknovském výběžku i v nouzovém stavu kvůli koronavirové nákaze žije naplno. Stejně jako jinde v republice se i tady, kde žije na 600 obyvatel, lidé semkli a pomáhají si. Já bych řekl, že se nám žije dobře, snažíme se občany od samého začátku informovat, na webových stránkách vlastně mají veškeré informace. Od začátku jsme všechny ty lidi objeli, všechny vlastně domácnosti. Hned vlastně ten první den toho nařízení měl minimálně, jakoby v každé domácnosti byla jedna rouška. A právě ve znamení výroby roušek se tu nese všechno. Na levé straně máme jednu z těch 18 šiček. Tady hned takhle před náma v baráku je další. A do třetice všeho dobrého a tady ty... Šije zkrátka každý, kdo může. Kolik jich stihla vyrobit jedna z dam? Takže vůbec nevím kolik, ale Pavli takový 200 určitě už, no, veď? Možná víc. A roušky v Lipové vznikají na různých místech. Můžete vidět, že i takhle se šije, za mnou je vidět, že se šije v garáži na průmyslovém šicím stroji a šije to mladá slečna, jsme za to rádi, je to jedna z těch našich 18 šiček. No a do dnešního dne zhruba asi 2200 roušek, co jsme našili, no. Takže fakt ještě jednou všem lidem, co prostě takhle pomáhají nejenom v Lipoví, ale všude, tak velké poděkování. A jak probíhá distribuce vzniklých výrobků? Denně svážím ušité roušky, které šijí naše dobrovolnice. Jednou za den je svezeme sem na úřad a tím dále je rozdělujeme do okolních obcí, protože naše obec už je zabezpečená celá, takže dobrovolnice šijí i pro ostatní obce v celém Šluknovském výběžku. Je to tady a je to vlastně pod Rumburkem a od Rumburka vlastně Krásná Lípa, Doubice a vlastně až po Lobendavu. Lidé si zkrátka pomáhají sami. Souvisí to i s postesknutím starosty úspěšné vesnice roku. Dnes funguje ústřední krizový štáb, který by to měl celý zaštítovat a dávat ty informace prostě těm krizovým štábům jednotlivých krajů a to prostě nefunguje. Pak to nemůže logicky fungovat ani dolů. Tohle je prostě špatně a myslím si, že fakt jako v tomto vláda i ten ústřední krizový štáb selhal a je to hodně amatérský. Dobrou náladu ale v Lipové nestrácejí. Museli své pomocí uzavřít hranici s Německem, ale jinak vše běží normálně. Otevřena je pošta v budově úřadu, funguje obchod s potravinami. Až všechna omezení pominou, určitě bude zajímavé do jednoho z nejhezčích koutů Ústeckého kraje vyrazit.